Jak obchodují Forex? To teďka jsme se spíše v rámci YouTube kanálu dívali na investice, na to, co se děje v ekonomice a zajímavosti s tím související, ale já jsem taky full-time trader, to znamená obchoduju krátkodobě, ať už přes akciové opce, anebo právě měnové páry, kde vlastně krátkodobé obchody, které dělám v rámci několika minut nebo hodin, tak právě proto preferuju měnové páry. Proč? Protože Forex je vlastně jeden z nejlikvidnějších trhů. Jsou tam největší objemy obchodů, vlastně obchoduje se v rámci celého dne a tím pádem tam velmi dobře funguje tržní prostředí. To znamená, neustále se tam střetává nějaká nabídka, poptávka a velmi dobře tam právě funguje ta tržní analýza, na které vlastně já stavím obchodní systém, svůj obchodní systém a svůj obchodní styl, který jsem vám už tady ukazoval v několika videích, ať už z pohledu likvidity, anebo právě z pohledu hodnoty a určité value zones a tak dál. Pojďme se teda podívat v praxi, jak to u mě funguje. Když se podíváme, tak já k tomu využívám právě indikátory, které mi ukazují, kde je aktuální hodnota nebo kde je likvidita, a využívám k tomu software TradingView, který jsem schopen potom kontrolovat si svoje pozice a analýzy i na mobilu, a je pro mě ten software, mě prostě vyhovuje. No a v rámci toho jsem si nechal naprogramovat indikátory, které mi právě reprezentují tyhle ty informace. Když se podíváme třeba v příkladu, tady ten vpravo graf, a bavíme se teď momentálně o měnový pár euro-dolar, to znamená vždycky Forex neboli měnový pár jsou dvě měny vůči sobě, které jsou kutované, třeba koruna, česká koruna vůči americkému dolaru, česká koruna vůči euru, ale nejvíce se obchodují s takzvanými majors, to znamená, to jsou hlavní měnové páry vázané k americkému dolaru. Eurodolar, libradolar, dolar kanaděn, dolar japonec, australský dolar vůči americkému dolaru, a tam právě to tržní prostředí funguje velmi dobře, ale jsou i krosové páry, to znamená třeba euro vůči britské libře. No a já funguji na vlastně dvou rovinách. Ta první rovina spočívá v tom, že téměř každý den dopoledne si udělám přípravu. Ta příprava vlastně obsahuje místa, kde na tom trhu, kde byla právě předtím vytvořena hodnota, kde je likvidita, kde jsou určité lokality nebo levely, kde očekávám potom krátkou reakci, a mám vlastně nastavené alerty. To vám mohu ukázat, jak to vypadá potom v grafu. Tak už vám ho tam ukážu. Takhle to třeba vypadá na euro-dolaru, kde mimochodem momentálně reagujeme právě na tu denní hodnotu. To znamená, je to určitá redistribuce, která probíhala včerejší den a kde byly největší objemy obchodů, a je tam právě ta denní value zones. A tam já potom sleduju tu reakci. Mám tam nachystané levely, které teda dávám i k dispozici v rámci Forex Expert, ale k tomu v zápětí. No a právě takhle mám rozkreslené určité fáze toho trhu, a pak na nižším časovém rámci už jenom čekám na tu reakci, na ty důležité hodnoty. Pozor, nesnažím se predikovat ten trh. Nesnažím se určovat, teď půjde nahoru, teď půjde dolů, ale jenom čekám vlastně na optimální reakci. Třeba toto je level, který jsem dával k dispozici brzy ráno, a kde teď momentálně dochází právě, je to shortový level, to znamená, tam očekávám pokles. A tam právě reaguju. To je první fáze. A ta vychází vlastně z toho, že sleduju, kde se vytváří hodnota, kde bylo zobchodováno největší množství peněz, anebo kde je likvidita takzvaná. To znamená, to jsou místa, třeba tady vidíte na euro-dolaru, jak velmi dobře oni reagují a chodí si jenom takzvaně ťuknout pod ty aktuální minima, nebo naopak přelezou maxima, přichází tam prodejní aktivita, a vlastně celý ten systém je postavený na porovnávání té hodnoty a té likvidity a právě těch poměrových sil, a tam, kde je konfluence, kde se mi násobí ty místa, kde můžu očekávat zajímavou reakci, tak tam potom sleduju ty aktuální obchody.
Ano, může se jednat opravdu o krátkodobé obchody, které fungují tak, že v průběhu dne mně potom přijde na mobil nějaký alert, zapípá mi telefon, hele, teď se běž soustředit na euro, pokud nebo na libru. A já pokud zrovna mám svoje obchodní hodiny a jsem u počítače, tak už jenom reaguju na to, co se děje. Nicméně, stejně jak mnoho ostatních, není mým cílem sedět 24 hodin pořád u počítače a takhle obchodovat každý trade, každý level, který přijde, tak pracuji i právě s nějakýma střednědobýma swingovýma náhledama. A tady vám ukážu v praxi, jak to funguje. Toto je teda platforma Discord, kde spolu s určitou komunitou, který obchodují podle mého obchodního stylu, ve službě Forex Expert, která je na forexzone.cz. Dávám potom odkaz do komentářů pod video, abyste se na to mohli podívat. Tak já vlastně jednou týdně, já jednou týdně projdu opravdu během několika hodin, projdu všechny ty měnové páry, ať už z pohledu majors, nebo z pohledu crossů, a právě udělám, nebo vyberu určité vybrané trhy, u kterých očekávám právě reakci na nějakou silnou zónu, anebo mám tam prostě náhled buď to, že budou dobře reagovat směrem do longu, to znamená nahoru, anebo do shortu. Takže pravidelně udělám takový náhled, hele, teď každý týden budu se soustředit jenom na těchhle 5-6 měnových párů, tady mě budou zajímat reakce do růstu nebo do poklesu. A pak právě v rámci těch swingových obchodů střednědobých, kde opravdu mi stačí se na to mrknout jednou za den, a potom vytvářím určité obchody. To znamená, tady i komentuju sám obchody, které sám dělám. Tady byl třeba komentář, který jsem tady dělal před 14 dny. Hele, beru teďka short, to znamená, budu spekulovat na pokles Kanaďan, Japonec. A pak komentuju i, že tady kolik vydělal, 50 pipů, tady byl zase short euro australan, to znamená euro vůči australskému dolaru. A tímhletím způsobem vlastně potom komentuju, tady byl zisk potom na tom euro australanovi o pár dní později, 80 pipů, ten Kanaďan, 80 pipů zisk. Takže tímhletím způsobem vlastně v rámci komunity sdílíme ty myšlenky, které vlastně ty přípravy dělám. Výhoda toho je, že je tady opravdu relativně malá časová náročnost oproti tomu intradennímu stylu. Takže jednou týdně si udělám právě přípravu. Třeba teď konkrétně na euro nemám zatím preferovaný, jestli budu brát long nebo short, protože euro-dolar se pořád pohybuje v roční zóně v rozpětí 1,0520 až 1,0660. A není tady dominance kupců prodávajících, tak v téhleté fázi spíše obchoduju kratší trady, kratší obchody právě třeba na výběr likvidity anebo na nějaké drobné reakce. Naopak od toho potom mám vybrané jiné trhy, kde beru delší trady, právě ty swingové. Takže to je můj obchodní styl, který vlastně obchoduju spoustu let a komentují právě třeba i v rámci té služby Forex Expert, kde ten člověk se potom může inspirovat. Samozřejmě je tam popsaná kompletně ta metoda, na co se přesně dívám, proč do toho náhledu jdu, jak, kde vstupuju, jak tu pozici řídím a kdy a jakým způsobem ukončuju tu pozici, a tím pádem je tam možný i nějaký přesah. Takže pokud máte zájem samozřejmě se více podívat do toho tradingu, co přesně sleduju v tom grafu, co je pro mě podstatné, je to velmi podobné jako u toho u akcí, ale akcie jsou přirozeně růstové, u těch měn je relativně jedno, jestli spekuluju na růst nebo na pokles, protože tady ta přirozená růstovost není, je to prostě jenom přetahování nebo respektive vazby jednotlivých ekonomik na sebe, takže stejně tak mohu spekulovat na růst, tak i na pokles. Takže pokud máte zájem o více informací, mrkněte na odkaz anebo napište do komentářů a můžeme udělat podrobnější analýzu třeba nějakého konkrétního měnového páru a tím pádem se podívat více do toho, jak tradeuju Forex. Mějte se fajn a zase příště.